Někdo ti ublížil. Řekl něco, co bolelo. Udělala si pro něj tolik a on ti to vrátil ranou. Nebo udělal něco, co ti změnilo život. A v tobě to pořád zůstává hněv, bolest, zklamání. A ty jsi řekla, tohle nikdy neodpustím. No lidé kolem tě říkají, musíš odpustit. Jenže, co když to nejde, co když to, co se stalo, je příliš těžké. Co když odpuštění zní spíš jako zrada na sobě. Dneska bych chtěla mluvit o odpuštění, protože to není jen hezké slovo, je to síla, ale zároveň je důležité vědět, že neodpustit hned je úplně v pořádku. Psycholog Robert Enright, který se odpuštění věnuje celý život, říká, odpustit neznamená zapomenout, neznamená omluvit. Znamená to pustit hněv, aby tě už neničil, a právě v tom je klíč. Protože mnoho lidí, když slyší o odpuštění, má pocit, že by tím vlastně zradili sami sebe. Že když odpustí, znamená to schválit to, co se stalo. Ale psychologie to vysvětluje jinak. Odpuštění není o tom druhém. Nejde o to, aby byl potrestaný nebo aby se změnil. Jde o to, co to dělá s tebou. Výzkumy ukazují, že lidé, kteří se učí odpouštět, mají nižší hladinu stresových hormonů, méně úzkostí, lépe spí a celkově se cítí svobodnější. Jinými slovy, když odpustíš, nezlehčuješ, co se stalo. Pouze se rozhodneš, že už nechceš, aby tě ten příběh ničil každý den znovu a znovu. Takže ano, odpuštění není dar pro něj. Je to dar, který dáváš sobě. Je to způsob, jak se přestat dusit v minulosti a konečně se nadechnout. Možná jsi slyšela o Evě Mozeskor. Jako dítě byla vězněná v Osvětimi. Spolu se svou sestrou byla obětí pokusů Josefa Mengeleho. Zažila hrůzu, kterou si neumíme představit. A desítky let v sobě nosila hněv a nenávist. Až jednoho dne, po tolika letech, veřejně prohlásila: odpouštím. Ne, protože by zapomněla. Ne, protože by omlouvala, ale protože chtěla být svobodná. Řekla, nikdo už mě nebude věznit, ani minulost, ani Mengele. Odpouštím a tím se osvobozuju. Odpuštění není o druhých, je o nás. O tom, kdo přežil, o tom, kdo chce jít dál. Ale teď pozor, je v pořádku, když neodpustíš hned. Je v pořádku, že to bolí. Je v pořádku, že máš vztek. Že se ti svírá žaludek, když si na to vzpomeneš. Psycholožka Janice Abrams-Spring říká, některé věci jsou neodpustitelné, ale i u nich se můžeme rozhodnout, že nechceme nést hněv celý život. Odpuštění není jednorázový akt. Je to proces. A proces, který může trvat měsíce, někdy roky. A i malý krok k odpuštění je důležitý. Ale víš, co je možná nejtěžší? Neodpustit druhým, ale odpustit sobě. Kolikrát ses přistihla, že si říkáš, měla jsem to udělat jinak. Proč jsem to dovolila? Jak jsem mohl být tak slepý? Tohle děláme všichni. Trestáme sami sebe za chyby mnohem tvrději, než bychom kdy trestali ostatní. Psychologové tomu říkají sebetrestající myšlenky. Jsou to ty malé hlasy v hlavě, které nás drží v pocitu viny. Podle výzkumů lidé s vysokou sebekritikou hůř zvládají traumata, protože se stále vracejí zpátky a znovu prožívají bolest. Kristin Neff, která se věnuje tématu sebesoucitu, říká: když k sobě přistupujeme laskavě, neznamená to, že omlouváme své chyby. Znamená to, že je přijímáme jako součást lidské zkušenosti. A to je přesně ono. Odpustit sobě není o tom, že zapomeneš. Je to o tom, že už se nenecháš mučit pořád dokola. Řekneš si, udělala jsem chybu. Ale tehdy jsem jednala s tím, co jsem měla a co jsem věděla. A to je v pořádku. V kognitivní terapii se tomu říká přeformulování příběhu. Neměníš minulost, ale měníš způsob, jak o ní přemýšlíš. Byla jsem hloupá se stane dělala jsem to nejlepší, co jsem tehdy dokázala. A nikdy si to neodpustím se stane bylo to těžké, ale dnes jsem jiný člověk. Jung řekl,
Člověk se nestane celistvým tím, že si představuje světlo, ale tím, že přijme i svou temnotu. A právě odpuštění sobě je způsob, jak tu temnotu přijmout a přetvořit ji v sílu. Možná se ptáš, ale jak mám odpustit? Není na to jedna univerzální cesta, ale pár kroků může pomoct. Uznej, co se stalo. Neutíkej před tím. Pokud to bolelo, tak to bolelo. Dovol si cítit. Plakat, mít vztek. Odpuštění neznamená necítit. Začni pouštět hněv. Nemusíš hned cítit lásku k tomu, kdo ti ublížil. Stačí pustit kousek tíhy, kterou neseš. A pak uč se odpouštět i sobě každou chybu, kterou pořád nosíš, protože právě tam začíná svoboda. Víš, co se stane? Když pomalu začneš pouštět bolest, tvůj život se změní, dny budou lehčí, nadýchneš se svobodněji a jednou se otočíš zpátky a zjistíš, že už tě minulost nedrží. Takže ano, je v pořádku, že ještě neumíš odpustit. Je v pořádku, že to trvá. Ale pamatuj, odpuštění není slabost. Není to dar pro něj. Je to dar, který dáváš sobě. A když každý den dovolíš sobě malý kousek odpuštění, začne se to skládat. Tvůj život se poskládá jako mozaika z obyčejných dnů, ze slz i úsměvů. A jednou uvidíš, že právě ty malé všední chvíle dohromady poskládaly svobodu. Pamatuj, největší síla není v tom držet se bolesti, ale v tom umět ji pustit.